jak krásné je být. Hej, tady žádná ženská nejde. To je jako kamera, ona musí pozdravit. Ahoj. Ty jsou mezi námi, zapalujeme tento symbolický oheň. Ticho! Oj, jeď! Nikdo nebude slyšet.
na tebe oku. Dali zni naše písem. Ustaňte, kamarádi, přestaňte jásat a hrát. Odešel nám už navždy náš věrný kamarád. Nikdo nebude slyšet v osadě jeho hlas. Nikdy už nepřijde ho ten, kdo chodí mezi nás. Nikdy už nepřijde ho ten, kamarádky a kamarádi, sešli jsme se zde dnes zase po roce, abychom vzpomněli na ty, kteří nás opustili a kteří s námi dříve chodili po našich tramských stezkách. Nejprve vzpomeneme na ty, kteří nás opustili v minulém roce. Byli to z Oldboysu Brno kamarádky Mašlička a Olinka Ulmanová. Z osady Mikvel kamarád Job. Z osady Kingové kamarád Rostia. Z osady Jeseter kamarád Hans. Z osady Trosečníci kamarád Kominík. Dále nás opustili Jindra Stožický z Oslavky, Jan Pavlík z osady Olymp a brácha z osady Mibrazon ze Zlatého údolí. Chtěl bych také připomenout našeho kamaráda Lojzu, u kterého jsme se scházeli v jeho hospůdce na Morendě. Na všechny tyto kamarády a kamarádky nyní vzpomeneme chvilkou ticha. Vzpomeňte na ně v tichosti a jejich jména vyslovte jen ve svých myslích. Za všechny tyto kamarády a kamarádky vám děkuju. Tak jsme se tady zase sešli po roce na tomto místě, abychom vzpomněli na kamarády a kamarádky, kteří s námi kdysi chodívali na tram. Za všechna ta léta trampingu najdete po celých Čechách, Moravě i Slovensku podobné místa, jako je toto, kam chodí trampové vzpomínout na svoje zemřelé kamarády. A tak nás každého jistě napadne, kolik jsme jich už z našeho okolí ztratili. Kolik jich odešlo tam, někam, na ty zelené pláně trampingu bez návratu. Zkusil jsem si to tak trochu spočítat a vyšlo mně, že za těch 68 let, co tady na Jihlavce stojí Maxův kříž, napřed v lavičkách, dole na Stříbrníku a teď tady na této skále, opustilo už řady brněnského trampingu na 300 kamarádů. A to je jenom Brno. Kdybychom k tomu zkusili připočítat další města a místa, a ne za 68 let, ale za celou tu dobu stále, co trampink existuje, jistě bychom přišli k číslu, kterému bychom třeba ani nevěřili.
Srbské pamětní kříže a památníky jsou důkazem toho, že na svoje staré kamarády a kamarádky nezapomínáme a že jsou stále v našich myslích. Dnes bych se chtěl ještě zmínit o osadě Hubkaři, která jezdívala v 60. letech na oslavku a v tu dobu tam byla hodně známa. Členové této osady, kamarádi Klama, Šmukin, Čabaja a Kapoš, už taky nejsou mezi námi. Členem této osady je ale stále ještě kamarád Kami, který na přelomu 60. a 70. let napsal a vydal brožurku z dýmu táboráku, kde popisuje brněnský tramping od jeho počátku až do těch 60. let, kdy odešel do Švédska, kde žije dodnes. Poslal mě takovou krátkou básničku, o které si myslím, že se sem na toto naše shromáždění bude hodit. Tak bych vám ji chtěl přečíst. Ta básnička se jmenuje Možná. Možná, že jednou budu tam, kde Jarda Motl právě dopisuje novou tramskou písničku a Vabi se mu kouká přes rameno a já už budu znát všechny písně, které kdy byly napsány. Možná budu tam někde, kde Bob Hurikán se bude dívat ke hvězdám, Jenda Korda bude psát třetí sloku vlajky a Ruda Noha právě dokončovat nový totem Londonovců. Možná budu tam, kde Jarda Štercl už po nesčetněkráte bude bavit kamarády a Zdeněk Burian to umnou rukou všechno nakreslí. Možná tam někde bude sedět na bobku John Hawkins a bude posekrávat kávu ze svého plecháčku společně s Hasanem a s kamarády z osady Waikiki. Možná budu tam, kde je střáb s úsměvem se bude dívat na to, že srdce Trumpu je věčně mladé a na pořád hledá dobrodružství v tajemných stínadlech. Možná budu tam, kde osada Bavasač mě zase zaspívá Venezuelánu a bude u toho věčného táboráku, kde se potkám s Aniskem, Petecem, Usmanem, Lucanem, Rolfem, Joegrem a s mnoha dalšími. Možná, že už ani nebudu smutný proto, že život tak rychle utíká a sny jsou tak krátké. A já budu moci přiložit borové poleno do našeho společného ohně. Tolik kamarádkami, který přestože žije přes půl století ve Švédsku, zůstal ve svém srdci Trumpem. Já vám ještě jednou děkuju za to, že jste sem dnes přišli uctít památku našich kamarádů a přeju vám hodně hezkých zážitků v nastávající jarní přírodě. Informace. Hospoda v Konečíně je otevřená od 11 hodin a pro ty, kdo mají lepší takové nějaké smyšlení, přeju všechno nejlepší tady v okolí, v krásných lesích Jihlavky, kam se zřejmě teď rozejdou. A končím toto naše letošní shromáždění. Ahoj. Ahoj.